Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 288. vydání hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. Jdeme hrát. O, to vypadá na jižní Čechy, co? Nemusí být. Může pěkná být zastávka. Vysočina. Komet. Takže Táborsko. Tábor. O, tam byl Špíchar. Špíchárek a roubený. Co na něj půjdeme podívat, to je pěkný. A je tam holubníček. A pro jednoho holuba teda jenom. Jo, to stačí. To není pro jednoho, to může být vstup pro víc holubů. Ne, určitě jenom pro jednoho. Jak to má... Roubenka a pak je tady tohle, takovej Mordor. Co to je? To je pila? To je pro hasiče. U Bechyně, hele, Dobronice u Bechyně. Ten plac najdeš. Hospoda to prej je. Tak co ho budete dát tadyhle v hospodě? Kde to tady dát? Penzion u kaštanu. Kde je ten kaštan? Tady bydlíš. Až mám ti někdo hodně levnou dovolenou, hele, tak to tady zkusíme. 115 tam. Obyvatel. Tam mají tam penzion. Tam jsou ty cedule. Voliňka. Voliňka je na jižní Čechách taky. Jo, to je pravda. Prachatice, 144. 20 ale něco. 23. Valachovo Březí. Vlachovo. To je docela velký Vlachovo Březí. Já si myslím, že je to tady na tu stranu. Volině je docela známá, ne? Já na Volině jsem mezi tím zapomněl. Tak a my jsme na 144, to je tady. Chocholatá lhota. Nějaké řeky. Tam budu mít silnici novou. Je tady fotbalové hřiště. Pokud Valachovo Březí je to, kde teďka jsme, což být nemusí, že jo? To jenom tak zkouším. Tady je hřiště, to asi ne, no. Ne. Zkusíme Husinec. Taky ne. A na druhou stranu? Újezd. Taky ne. Tak se musíme podívat, kde jsme. Tady je zastávka. Je to tady takový rozblemclý. Tady je odbočka na... Nišovice. No to může být dál, že jo? Níšovic. Tak u Volině jsme. Tady bylo to hřiště. A Volinka. A my jsme teda tady? Dobře. Teď jsme asi tady. Tak, hřiště. Vůbec nejsem zmatený teďka. Jo, tady viď. Počkej, my jsme tady. Teď jsme u těch zastávek, ne? Mezi tím hřiště zrušili. Tadyhle je zatáčka, odbočka. Jo, před Volinkou. Jo. Pojďte, nemohli zrušit hřiště, ne? Vodojem. Takovýhle kulatej. To je divný. Hele, Volinka jenom jedna. O, a teda... Tady máš. To je nějaká velká. Teče ve okraj. Nišovice. Zajímavé. To je zastávka, která tě... Zabíjení ptáků. Neochrání vůbec před ničím. No jo, ochrání tě před náletem ptáků, protože se o to zabijou. Já neviděl ty skla, tak to... No, tak ty je nevidíš, tak pták už vůbec ne. V létě teda nepoužitelná. Takže pro člověka je to skleník, který tě ochrání před nálety ptáků. To je dobrý. Úřední deska. Pardon, ale jaký blbec prostě. Já mně přijde, že když se řekne, že... to je jedno, to je furt dokola. Nebudu to tady zase rozbírat. Dešná. To zní pod hrozky, ale to je desná. Kam jdeš?
To je jasená, jestli to pletu. Prlov. Pržno. Ublo. Tady byl nějaký problém. Dešna. Rezort Dešna. No. Tak. Jsme někde tamhle na východě. Slušovice. 4 kilometry jenom. Vše pro dobro světa. Ale to byly Našovice. Ty jsou ubrnané. Ne, nejsou, tady nejsou. Jsou někde. Tady jsou. Jak jsou věc velkou, ne? Přitom to není žasno, že tak velký. Tak a my jsme Desna. Desna. Dešna, dobře. Děsná by bylo lepší. Co tady je takový soubor domečků? Já tady vidím teda jenom dva. Počkej, zastávku. No, tamhle je to ten chodník. Hmm. Tak ještě takhle. Nejde. Ne. Tak jsme někde tady. Desna. Co to pro boha je? To je kentaur. Muže barvy se zlatými vlasy. Jasně, je to muž. Polovina divého muže. Teď to je kentaur. A dolní stříbrný kůň. Takže kentaur. Ale to je stříbrný kentaur. To je moravský kentaur. To je místní podruh. Hmm. Endemit. Restaurace, schodky, kavárna. To je schodky? Jak to bylo schodky? Schodky? Ne, tam mají restauraci, schodky a kavárnu. Dobře. Schodky jako rozpočtu, schodky. Zlín 17. 367,55. Hlavně. Schodek máme velký, no. Tak je to 50. A to je tady dole? Ne. 54, tady 55. A... Co je nejblíž? Kroměříž. Otrokovice. Otrokovice. Spytihně. 497? 367. To je bordel. Já to tady 367 nevidím. To bude nějaký to. Tamhle nahoře. Mhm. To bude past. To jo, no, protože tady mezi tím postavili dálnici. Tak by ten kostel tak vypadal, viď? Schodky. Bývalý zámek to je. Tak tomu teda docela dále to, ty jo, to teda. Ten portál, už to vidím. Oni to nahodili? Já nevím, co s tím udělali. Nic, nebudem to komentovat, pořád jenom rejem. Máme tady labuť. A hřiště. Stodoly. Tady je všechno. Tady je spousta nových hnusných materiálů. Pěkná stará stodola. Zateplený úřad. Ano, úřad vždycky musí být ošklivý, co to tam bylo. Prlov. Sekta. Počkej, Prlov, ten jsme měli u toho ubla teďko. Tam byl Prlov? Jo. Tak se podíváme do Prlova. Plo? No. Prlov. Obecní úřad? Fakt, že jo. To jo, asi jo, tady je to hřiště. Hmm. Tak to tadyhle na roh. To je docela... Tadyhle roh. To je docela náhoda. To jo, no. Tak jo, máme to za sebou. Za 8.44. Dobře. Tak jo. Zajímavé. To jo. Tak jo, tak děkujeme, že jste se dívali a mějte se hezky. Naschle.